Čau, já jsem Steak a vítám vás u nového videa na Shake Sandwich. Já jsem chtěl říct 20 faktů, ale ne. Ty. Jdeme na to, kámo, já to nebudu vokecávat. Takže, včera mě blbnul internet, to znamená, že jsem si nestihl nakrmit mazlíčko se, takže nakrmím teď. Aspoň, tady takhle borcís. No jasně, no pojď. No, ziskote. No, ještě tady někdo. Ještě ty seš tady. Tak, zase tady mám 3 prdela drahokamů. Na obratnost, OK, nevadí, hele, voda, 150, 149, pohodička, hoda. Kde seš, tady, já tě furt nemůžu najít, voda, 145, tak dáme světlo 146, to by se mohli vyhrát, ano. A už mám plno, kámo, ještě mi zbývají 3, voda 132, tak stín 147, oh yes, voda 156, tak tady to prohraju, takže dám zemi. A voda 112, oheň 140, uvidíme. Jo, nice, good, dobrý. Další věc, co dáme? Dáme záchod, WCHOD. Co? Ležička s obratností. Úplně na hovno, ale totálně. No, já si spláchnu drahokama, aspoň tak. Co tebe? Tady tě prodám, tebe taky prodám a tebe taky prodám. Takže si tady udělám trošku místečko. Tak. Tady nic. Tady ještě klobouk. Klobouk s inteligencí, tebe taky prodám. Tak mám tady 7 slotů volných, což mi zatím stačí. Jdem se pojat na cech. Cech, borci, jedeme jak draci. Jsme 43. Bonusy už máme 188 dokonce, tak já to přepíšu. 188 bonusy, to by jsem nechtěl. Tak, ještě takhle teda. Jdeme vstoupit do aktu podleží. Jsou tam nějaký ty procenta? 24. Ubral jsem něco? 23, 1%, aspoň něco. Každopádně, co máme v podzemí? Tohodle borce, hadího mága, který má teďka 57%, což je fajn. Hele, má smysl teďka zkoušet totok. Já myslím, že jo, a můžu si rovnou zvednout úroveň, nice. O 3 dokonce, dobrý. Tak jo, ještě tady. Jenom mám prachy na to? What? What the hell? I don't have any monies. Tak tady dostanu 513. Už mám peníze. Tak. Jo, ona ještě může úroveň. Ty vole. Kámo, to jsi mi nemohl říct dřív. To jsi mi nemohl říct dřív, že mi nestačí nějakých 8-9 milionů na to. Teď už to snad stačit bude. Ty jo, a kámo, já můžu furt krmit ty mazlíčko se, protože mi furt něco padá. Tak, teď už ji vylepším. Ano, děkuju. Tak, všechno na maximum. Jdeme vstoupit do ježiska. Sigi svalomozek. Strašně moc životů, ale já bych ho mohl zabít možná. Já myslím, že tam je ta šance. Pokud mě neubere hodně a já jemu jo, tak tam je ta šance. Wow! Nice, hnedka na první pokus, dáme páni. Hnedka na první pokus. Hehehe, bitch! Na první pokus. Co mám za rukavice? Kde mám rukavice? Já nevidím. Tady palčáky 302. 340. No ale je tam díra, no hele, uvidíme, ještě jdem sem, jdeme na krysaře. No, krysař je trošku OP na mě, takže to asi nebude jen tak, ale zkusíme ještě jednou. 16, 19, 20, oni mu ubírají hrozně málo, oni mu neuberou skoro nic, že jo, oni mu uberou nějakých 10-15 milionů a pak je to na mě a to nejde. To nejde. Dá si snot kut, ještě to, tak ještě jednou. 19. Hele, necháme ho bejt a zkusíme si Harryho Pottera, ale tam asi není vůbec šance. Ty vole, to není. 46 milionů, ani náhodou. Honza Smluvař. Taky to nepá úplně dobře, 12 milionů, 14 milionů. 14 milionů, 12, 15, no. Hele, ale vy víte, jak to mám vždycky v těch let's play, že to mám prostě tak, že to nejde, nic nejde. To je nic dokonce.
a pak najednou se rozbije jedno podzemí a najednou jde milion. Tady mám každopádně nový temný, tak ještě si zkusíme krutýho gremlina. Tyva, neříkej mi, že ho nedám. No, on ubírá hrozně moc, aspoň mě teda, 6 milionů, to je strašně moc. No, jasně, ale jako ta šance tam je, já tomu věřím, ale prostě asi se to musí hezky sejít. 2 miliony! Ta šance tam je, určitě jo, ale chce to ještě chvilku vytrvat. Tady možná, ne, on je ubírá fakt strašně moc, ale hrozně moc. 12. 16 vůbec, 17 dokonce, 20, kámo, tak jako třeba nic mu neuber, že? 11, tyho, zbyly mu 2 miliony, teď mu bude zbývat 12, 13, 14 milionů, ty vole hoši, tak jdeme zkusit tady tu jedničku, doufám, že tam to půjde, aha, tak jo, tak se to dneska hezky sešlo, že to asi dopadne, že 4 miliony, kámo, neříkej mi, že to nejde. 4 miliony, to musí 8. Je to, kámo, je to tam, překonáš ho a pak ty podzemka půjdou všechny. Překonáš ho a pak ty podzemka půjdou všechny. Jak to je vždycky, vždycky v každém let's play si všimněte. 1,3 milionu, proč ne? 2,4. 8,2. 14. 4,5. Tyvé hoši, ale já jsem tenhle let's play nehraju kvůli tomu, abych tady utrácel houbičky, já hraju kvůli tomu, aby se tam stal nějaký progres. Ale asi se nestane, že? Tak jinak, tak zkusíme ještě tady. A vole, jestli tady to nepůjde, jak už 566 tisíc. 18 milionů, what the fuck, to je hodně velký rozmezí. Já mám novou zbraň. A jako ta zbraň není špatná. Ale já si jako teďka nechci. No, ale první poražený podzemí dneska a už se na to utratil asi 80 hub, ty vole, 1,9 milionu, 2,9 milionu, no, ono to půjde, jen to chce trochu píle a času, 3x3 přání, ty taky půjdeš, nebo ne, 9 milionů, 15, kámo, pojď mi hop, to ne vole, to prostě se mi nelíbí, to se mi nelíbí, co mám tady u kouzelníka za zbraň, 1,2 milionu, no, jako já nevím no, jak jinak prostě, vůbec to nejde a hrozně mě to štve, že prostě se nic nestalo, se mnou spláchnul záchod a zabil jsem dvě tornádu prostě. To je úplně naprd, to je málo hrozně. Akorát, že mi, a furt mi padá žádlo pro mazlíčky, ty vole, pořád. Hele, tak víte co? Já když už mám tady vytuněný ty levely, tak zkusím zaútočit tady. Nic. 37 versus 50. Ani hovno. Země, 17, no tak to určitě ne. Zkusíme to se stovkou. No vůbec. 37 na 50 tady, ani prd. Kdyby to aspoň bylo do půlky, tak bych se snažil. No, tyve, tak koukej na to, hele. 11 095, nazdar. Za dva útoky mrtvej. Vy jste mi totiž psali, že u některých stačí třeba 30, třeba u tohohle z toho, že stačí malý level, ale mně přijde, že vůbec, jako, že nemá šanci, že mu ubírá strašně moc. Že to nejde, že fakt musím dlouho čekat, než je porazím, no, tady trolo do třetiny, no. Moc to nejde, no, ještě to zkusím teda tady. Ještě v zemi, to už jsem zkoušel, takže to nemá smysl. Tady možná, je to pod půlkou, no, ale teď už ne. Tady bych to měl dát teoreticky, protože tady ten ještě týpek by měl jít, protože tam jsou všude takhle tři ze spoda. Takže tady bych to měl porazit, ale furt se dostávám na 250 000. Ale furt, hele, každý útok, vždycky 250 000. 77 tisíc, já myslím, že tam ta šance je. Ale bude to těžký. 319, no tak, aspoň jednou. Kámo, jednou. Prosím!
aspoň něco. Já budu muset asi, já nevím, jak to mám udělat teďka jako do příštích dílů, pokud by se náhodou stalo, že se mi, no konečně, ty vole, dalo mi to level, skoro, že jo, že mi to nedalo level, nedalo, ale dalo mi to hrozně moc zkušeností, což je fajn, teda myslím. Takže jsem si aspoň novýho mazlíčka, tam bude v pátek ve Magmaronu. Tyva, to je pár drsně, co? Ani na něj nemůžu kliknout, tak je drsnej. No, borci. Pevnost. Jak to vypadá s pevnostou? Vypadá to dobře s pevnostou. To je 6 z 10. IGN. 10 z 10. Cvičení jednotek není možné. Jo, jasně. No. No, co je? Duše, tohle... Stroj času, kolik mi to dalo? 20 milionů zkušeností. Posunuli jsme se, za chvilku budeme 260, aspoň něco. Jdeme najít a zabít nějaké hrdiny. Tak, easy. Tady taky. Tady jsem to prohrál, OK. 93, to bych měl vyhrát, jop. 94, bez elíků, jop. S elíkama, nechci s elíkama. No, tady třeba tohle bez elíků bych mohl porazit. Neporazím, aha, tak nic. 90. Dobrý. 91. Dobrý, mě zajímá ten algoritmus, podle kterého to vybírá. Jestli to tam jako má random, jestli vybírá ty bez elíků, nebo prostě, nevím, vůbec nevím, jak to tady dělá. Tak, že bychom to vylepšili, vylepšíme to, 18 hodin, to je v pohodě. Kolik potřebuješ na vylepšení? Hodně. Jak jsme na tom s postavou? Chybí mi 50 milionů, no to tady nenahrabu, ani kdybych se zbláznil, jako. No, to bych to dneska možná, ale ne tímhle způsobem. Takže ještě jednou, vole. Ještě jednou zkusíme vstoupit do věže. Ještě jednou, počkej, hele, počkej. Co bych mohl u mě vylepšit? Moje zbraň útočí 269 a má hodně inteligence. A to je asi tak všechno. Tak to asi... nejlepším, že? Hele, tady ta má 12,92, ale nemá tam díru. Tady ta má obratnost inteligence, to mi je k ničemu. Oh, no! Nechci. Že mi to tady bude padat, i když... tohle je, no tak jako má menší rozptyl, no. Má nižší rozptyl, ale má o něco větší inteligenci, tak já si vezmu, vždyť je to stejně jedno. Mám tady nějaký silný drahokam 415, kolik bylo tady? 399. 1666 versus 1630, no tak aspoň mi to o trošku zlepšilo. Tady, tak. Výjmu drahokam, boom. A víte co, já to tady rozeberu. Rozeberu to tady, teď to tady poskládám pěkně, že tady mám věcí, to je hrozně a tady vůbec nemám místo. Uděláme to jednoduše. Si vylepším atributy nějakých věcí. Protože prostě doufám, že to pomůže, že se mi zvedne o dost inteligence. Tak. Hele, tady, no teď mám 1,67, 1,68. Tak. Tak na zbraní už se mi to nevejde, i když tyva je tam jednou plus 34, jo. Nice, tak ještě tady. Tak, zvednul jsem si útok o nějakých 50 000 průměr. Inteligenci jsem si zvednul, snažil jsem se i tady jakoby si co nejvíc zlepšovat, jak jste mi psali. A teď to jdeme zkusit ještě jednou. A lépe. Říkám lépe. Stejku, vole, nese mě. No, 3 miliony, najednou už se to blíží, viď? Já myslím, že to půjde. Moc se mu nechce teda, upřímně. 7 milionů. Musím ho dostat k těm 20 a pak už by to mělo jít, co? 16. Tohle je blbý. 27. No tak. 10. 5, no. Už to vypadá, že se to k tomu dostane pomalu. Pomalu, ale jistě. 15. 18. Tak jinak. 404. 3. Mám tady nějaký drahokam, který můžu fakt jako vyměnit. Tady 326. Je to tenhle, že jo? Jo.
tak si vyměníme drahokam, trošku si to vylepšíme. 330, 305. 305, jo. Tak si zvedneme o nějakých 90, že jo, proč ne? 312, 360, 301! Ty vahoši. Já to udělám takhle. Já fakt dneska to chci trošku podojit tady, takže vylepšíme drahokamy. No a najednou ten útok už je o 100 000 vyšší, než byl před chvilkou. 1 745 000. A teď už by to mohlo konečně dopadnout pozitivně, dámy a páni. Přemýšlím, že bych rovnou vybuffoval ještě tu kunikundu, protože tam není mám drahokamy na to, na obratnost. Že mám tady 2 400-kový. Takže tady mám nejslabší. Dole 291. Tak tě tam hodíme tenhle. Boom. A tady je 302 a tady je 414. Boom. Nazdar. Tak. Tebe, kamaráde. Tady mám 385. A ty máš docela dobrý drahokamy, teda koukám. Ty máš dobrý drahokamy. No a pak seš tady ty, no. Tady už mám jenom... Kolik máš? Tady 329, tak možná... Tady ti jako můžu vidět trošku životů, no, to je tak asi všechno. Tak, no a najednou tady mám, to tady mám místa najednou, že? A teď, vole, jestli to nepůjde, tak už nevím. 24. Už nemám co vylepšit, prostě to musí to padnout. Jo, ještě vím, co mám vylepšit. Na to jsem zapomněl. Očaruje tvou zbraň a zvýš tak poškození kritickými zásahy v boji. Tak, teď už to musí jít. Jinak nevím. 26 milionů. 17 milionů. 29 milionů. 27 milionů. No tak to mi moc jako nezlepšilo. Ty vole. 23. 11. Blbých 11 milionů. Ty vole. Jen tak ze srandy. Aha. Tady taky asi nemám. No jasně. Tak ještě jednou zkusíme tady to. Já věřím, že to, ono to padne. 5 milionů, ono to padne, až to padne, tak se to zlomí, jenže ono se to zlomí až v příštím díle. Prosím, proč mi to děláš? Já jsem zoufalý. Mě tady, fakt, jako já nevím, jako dneska. Já mě paní, já jsem zoufalec. Já to prostě nedám. Proč taky, že to jenom natáčím na YouTube? V pohodě. 1,1 milionu, úplně v pohodě. 5 milionů, v pohodě. 9. 6. 2,9. Taky má... no, a žeby, vole, já nevím už jako co. No a hele, teď mi to dal level. A teď se dívejte na ten čardáš, ale teď se dívejte na ten čardáš, jo. Nemám prachy na vylepšení levelu, dobrý. Takže nejdřív ten čardáš bude za chviličku. Nejprve se nazbíráme sem nějaký penízky, že? Tady třeba. Tak. Ještě něco. Ano, po 200 tisících to už zbírá hodně dlouho. Tak. 500 tisíc. Tak. Tady 500 tisíc. Ještě jeden. Tady dalších 500 tisíc. Teď by to by mělo stačit. Vejce, ty vidíš to? No, tak dobrý, tak to jsem ani nevěděl. Tak nakonec to dopadne ještě dobře. Tak maximum a teď se dívej na ten čardáš, vole. Všechny atributy 288, 331, 108, what the fuck? No tak to jdu sem, že jo? 172-kový drahokam, tak to tam dám, sorry, já dám tam tohle. Tak vylepší se to o něco? O něco, jo, dobrý. Ne, co jsem to chtěl, tady to jsem chtěl. Počkej, to není spláchnutý? To není spláchnutý? Aha, tak jo, tak dobrý. To je prodám. A teď, vole, jestli nepadneš, tak už nevím. 15. Teď se dívejte na ten čardáš, tyjo. Nebo takhle. Ještě to hecnu tady. S tou dvojkou. 19. Aha. 8.
Ono to půjde. 800 tisíc, ty vole. No a teď už pojď, už mě sereš. Už mě fakt jako štveš. 7 milionů, no tak. 12. 10. 15. 6. 12. V průměru koukám, že ji ubírám na opět, tak 8 milionů životů ji uberu. A tady nic, ty vás bylo i 9. Tady si mě ubral 7 míčů. Ty vole. Tak dámy a paní, já nevím, co mám dělat. Asi nic, no asi rejži. Zlepšil se mi o level. Tady jsou 3 miliony. Evidentně to prostě nestačilo, takže budu muset čekat do příštího let's playe. Protože už se mi tady fakt nechtí utracet takový houby. Už jsem tady utratil hrozně moc hub. Fakt 200 hub a nic se nestalo. Což mě sere, nebo nic se nestalo. Pár podzemek, no ale má... O! Oh! No! Málo, 500 tisíc. 2 milionis. 2 milionis. No! Najednou to jde, viď? Takže tak jako v průměru... Myslím, že podzemka v dnešním let's play nedopadly úplně nejlépe, aspoň ne po finanční stránce, protože houby už jsou zase pryč. Což je moje klasika, že? No dobrý, no, tak to nechám bejt. A ještě si tady sjedu na pevnosti aspoň tohle. Když už teda nic jiného. No! 169 milionis. 430, tak to dám na zelenou, radši. O tohle bych nechtěl přijít, tak. Dobrý. Nazbíráme si něco, dva, to je málo. To je málo, to je hodně, ale to nedám. 53 tisíc, to dáme. Dobrý, tak aspoň tady. Aspoň tady se nám vede, aspoň někde. 42,28. Dobrý. 29,17, a tak jo. Tak, pět, ty vole. Ty vole. Kolik tam bude čarodějů? Hodně. No, hodně. Tak nic, no. Ale něco aspoň jsem si nazbíral. Kolik stojí se nějakýřů? 2,9 milionů, aha. Tak jo. Takže tak, takže dáme paní ještě doktor Abavu a máme to kompletní pro toto video, protože podzemka si myslím, že dopadnou dobře příští týden. Dneska se to bohužel nepovedlo. Každopádně já doufám, že se vám i tak tenhle let's play líbil. Pokud ho budu moc rád, když hodíte like, tady se mrkněte na další díly a užijte si zbytek týdne, protože je pondělí, takže celý týden. Mějte se hezky, s některýma z vás se uvidíme na YouTube ringu a ahoj.